spoustu hráčů, kteří hrajou playoff, tak je to prostě úplně jiná soutěž najednou. Prostě hrajou všichni od nuly a prostě se musí prostě na ten vrchol prokousat, kdo tam chce, a prostě proto musí podřídit úplně maximum a prostě vymyslet samý rituály tady to, a prostě je to základní část, prostě dlouhodobá, to má prostě 52 kol, ale to playoff prostě se dá si dá rozhodnout během prvních 4 kol, může tam vypadnout a celá sezóna je špatná. Tak si myslím, že prostě to je to menší minima, tam každý hráč k tomu přistupuje na 100%. Jeden z nejlepších zápasů v historii klubu předvedla Sparta zaplněné sportovní hale ve čtvrtfinále 1994. Po dvou výhrách na hřišti Zlína zvítězila doma 10-0 a dosáhla skóre, jaké nemá ve vyřazovacím utkání obdoby. Jubilejní 10. branku vsítil Jiří Zelenka, který v zápětí spolu s Jaromírem Kverkou sehrál pro spoluhráče a diváky neobvyklou scénku. Vyčištěné bratky patří k nejpodivnějším gólovým oslavám a v paměti diváků symbolizují rekordní vítězství v historii playoff. Ono je to třeba pomíjivý, ale prostě když už prostě to máte rozjetý takhle, tak vlastně hrajete o svoji psychiku a o svoji pohodu v tom týmu, tak prostě když ta šance je, tak se prostě musí 100% využít a prostě těm tomu soupeři, když je to prostě špatný, tak ale prostě je to tak a prostě to hokej patří, tak jsme se snažili prostě jim dát co nejvíc gólů. Co jsem takhle odkoukal od těch starších kluků nebo to, tak můj rituál je prostě vymýšlet nějaký blbosti nebo něco a prostě jako třeba si teď furt si dělám bradičku nebo týhle, prostě to je můj takový rituálek, ale vymýšlím spoustu takových ptáků ohledně v kabině a týhle. Prostě Jarda Kverka byl, tak jsme prostě byli největší kamarádi, jsme spolu začínali ve Spartě a tak jsme si prostě řekli, že zkusíme nějakou novinku a najednou jsme si řekli, tak co, máme bradičky a zkusíme bradičky a prostě se to chytlo a prostě asi to takhle vzniklo a prostě se to, až k tomu jsme se dostali, že při tom 10. gólu jsme použili. Jsme na to čekali doopravdy až do toho 10. gólu, než jsme to fakt jsme mohli dát, ani Jarda, ani já jsem prostě předtím góla nedal a prostě se nám povedl ten 10., takže jsme to vlastně nějakou premiéru. Říkám, to je prostě sranda, hokejem se musíte bavit a prostě jsme to takhle vymysleli, jak se nám takhle povedlo.